Dobré odpoledne, zdravím vás na dnešním odpoledním semináři na téma matematická gramotnost. Čím se budeme dneska zabývat? Tak na začátek bych vám ráda trošku pověděla takový příběh, jak jsem začínala a jaké bylo moje počáteční rozčarování. Pak bychom se mohli trochu věnovat mezinárodnímu šetření matematické gramotnosti v mezinárodních dotaznicích TIMSS PISA. No a podíváme se, jak je matematická gramotnost definována nejdřív podle mezinárodních standardů, potom jak s ní pracuje Česká školní inspekce. Z toho nám vyplyne, že je docela dobré zamyslet se nad rozdílem, jak rozvíjíme znalosti, kdy rozvíjíme schopnosti. Zkusím se podělit o pár zkušeností s experimenty, které jsem buď to dělala já, anebo jsem našla na matematicko-fyzikální fakultě, jak dělali experimenty. No a zkusíme nahlédnout do hlav žáků, jestli se to vůbec dá, jestli se dá vysledovat, co se děje v hlavě žáka. No a na závěr bych si dovolila se s váma podělit o jednu hodinu, kterou jsem nedávno odučila, co se osvědčilo, a potom můžem, když budete mít chuť a čas, třeba i diskutovat, nebo budete pokládat nějaké otázky, pokud budete chtít. Takže cože to bylo na tom začátku? No, na tom začátku po matematicko-fyzikální fakultě jsem se moc těšila na to, že začnu učit tu hodně vysokou matematiku a že to bude určitě na gymnáziu a budou to ti maturanti, co pak půjdou matematiku studovat. No ale osud tomu chtěl, že jsem začala učit na tehdy střední ekonomické škole a tam studovali takové ty hodné, pilné dívenky, jedničkářky, protože tenkrát z 800 uchazeček a několika málo kluků vzali pouze 80 dětí a v každé třídě bylo 40 žáků. Pracovalo se tam velmi hezky, studentky poslouchaly, měla jsem hlavní cíl, aby se nebáli matematiky, tak se matematiky nebáli. Povedlo se, když jsem se ptala, jestli všemu rozumí, rozuměli a malé testy psali úplně v pohodě, z hodiny na hodinu testík, vždycky všechno bylo v pořádku, uměli. A kdy přišlo to rozčarování? No, při první čtvrtletce. Přišla první čtvrtletní písemná práce, kde byly úlohy za celé čtvrtletí, za další úsek a najednou bác. Neúspěch. Ukázalo se, že větší celek studentky nezvládly a že vlastně tomu nerozuměli, že zapomínali velice rychle. No tak to jsem začala přemýšlet nad tím, co dělám špatně a co je potřeba změnit. No a uvědomila jsem si, že když se tak hezky na mě dívají, když já jim něco vykládám, takže ten film, který běží v jejich hlavách, může být úplně o něčem jiném než o matematice. A že potom mi řeknou, že tomu rozuměli, protože vlastně vůbec nevědí, na co se ptám. Tak jsem začala je budit otázkami a vtahovat do děje. Trochu se to zlepšilo a bylo to docela dobré. No, ale že by to bylo tak závratná změna, to se nestalo. No a po 15 letech jsem se dostala na vytoužené víceleté gymnázium. Začala jsem učit v primě, kde byly nadané živé děti, předháněli se, kdo bude u tabule, kdo co řekne, byli dychtiví po poznání a po učení a po vědění. A to bylo rozčarování podruhé, protože najednou jsem si říkala,
co se s těmi dětmi stane, co s nimi v té škole uděláme, že v těch vyšších ročnících a na vyšším gymnáziu najednou sedí žáci, kteří raději klopí oči do lavice, jen aby nemuseli být vyvoláni a raději, než aby šli k tabuli, tak raději dělají, že ani v té třídě nejsou. No tak to mi začalo hodně vrtat hlavou a pocítila jsem velkou zodpovědnost vůči těm dětem, které přede mnou byly, abych je neskazila. A začala jsem se intenzivně věnovat didaktice matematiky a hledala jsem odpovědi na tisíce otázek. A jako klíčová otázka se mi po těch letech jeví tak, kdy jsem se ptala na to, jestli je lépe napočítat spousty příkladů za tu hodinu, tak jak mi to radili starší kolegyně, prostě musí být napočítáno, anebo tak, jak mi to dával můj cit vnitřní a reakce na děti, že spíš se jednou úlohou zabýváme třeba celou hodinu, ale tak, že ji rozdiskutujeme, že děti nad ní přemýšlejí a hledáme různá řešení, různé strategie. No a to mě provázelo v podstatě těch mnoho let a teď už neučím po 40 letech učení a věnuji se právě nejvíc té didaktice. No a jak ta didaktika, tyhle zkušenosti souvisejí s matematickou gramotností v mezinárodních šetřeních? V roce 1995, kdy začalo první větší šetření, do kterého se zapojily i naše české školy, šetření TIMSS, vlastně taky byly třídy našeho gymnázia, tak jsem se o tom šetření dozvěděla, viděla jsem, o co se jedná. No a teď v poslední dobou i se zabývám hodně těmi výsledky a vedla jsem semináře pro Českou školní inspekci, kde jsme seznamovali učitele s výsledky posledních šetření v TIMSS a v PISE. Rozdíl mezi dotazníky TIMSSu a PISE jsou takové, že TIMSS jsou zaměřené především na školní vědomosti a dovednosti a ta PISA je zaměřená spíš aplikačně a na to, jak si žáci dokáží poradit pak v budoucím životě. TIMSSy jsou koncipovány tak, že jsou testovány různé úrovně věkové kategorie žáků. V těch úplně prvních byli i v naší republice testováni žáci čtvrtých a osmých ročníků základních škol a jako v jediném šetření byly zapojeny i poslední ročníky středních škol. Pak v těch dalších 99 až 2001 šetřeních byli žáci čtvrtých a osmých ročníků základních škol. No a v těch posledních 2015 až 2019 žáci pouze čtvrtých ročníků základních škol. Zdá se, že by nás to jako středoškoláky ani moc nemuselo zajímat, ale asi zajímavější by byly výsledky PISA, které jsou zaměřené na žáky 15-leté, na ty, kteří se připravují na své budoucí povolání, případně na budoucí studia. A jsou to ti, kteří k nám na střední školy přicházejí. Ti jsou testováni v oblasti čtenářské, matematické a přírodovědné gramotnosti. Hlavní testovaná oblast je vždycky jedna z těch gramotností. Matematická gramotnost to byla naposledy v roce 2012, pak v roce 2015 to bylo zaměřeno především na přírodovědnou gramotnost a 2018 čtenářskou gramotnost. No ale ty oblasti jsou velice úzce provázány a výsledky
jsou vždycky zajímavé a jsou v korelaci i právě s výukou matematiky. Tato šetření se zabývají nejenom tím, že žáci mohou řešit nebo řeší úlohy a vyhodnocují se výsledky a úspěšnost řešení toho, co se jim daří a nedaří, ale i se dá mapovat to, jak se vyvíjejí ty jejich výsledky v čase, to znamená porovnávání různých ročníků. No a šetří pak i ty další oblasti, nejenom ta samotná šetření té výuky. V roce 2012, kdy byla zaměřena výhradně ta PISA hlavně na tu matematickou gramotnost, tak byla i vymezena matematická gramotnost. A tady si můžeme přečíst, jak ta definice podle PISY zní. A vidíme, že je to schopnost jedince formulovat, používat a interpretovat matematiku v různých kontextech. A když se dívám na to, co jste nám napsali, tak myslím, že jste se docela strefili, že to je v korespondenci s tím, jak je právě tou PISou matematická gramotnost vymezená. Tady jsem si připravila pro vás jeden graf, abyste viděli to zmapování výsledků v čase, jak šel čas. Je to graf, kde na svislé ose jsou body a na vodorovné ose jsou roky. Ty body nejsou až tak důležité, to by bylo dlouhé vysvětlování, co vlastně znamenají. Podstatné je to, jaký je průběh. Jsou tam všechny tři gramotnosti. Matematická gramotnost, jak vidíte, je znázorněna modrou křivkou. Co je znepokojivé, tak ten vývoj pro nás není moc pozitivní. Dochází k poklesu nejen těch absolutních bodů, které vidíme tady v tom grafu, v tom průběhu. Důležité je, že vlastně i to srovnání s ostatními zeměmi, které tady není vidět, pro nás vychází velmi nelichotivě. Jestliže na začátku, kdy ty výsledky byly lepší, jsme byli nad průměrem všech těch zemí dohromady, tak teď jsme se dostali pod průměr. Je hodně zemí, které mají výsledky lepší a které se zlepšily. My se zhoršujeme. Jsme jedna ze zemí, která se zhoršuje. Když jezdím na školy, třeba na střední školy, když si mě pozvou na nějaký seminář, tak velice často slyším postesknutí, že přicházejí žáci stále hůře připravení ze základních škol, že se teď ve třídách špatně učí matematika, že musíme na středních školách začínat z nízké laťky, že musíme suplovat to, co se nenaučili na základní škole a jak se to má všechno stihnout. Tady ten graf skoro dává zapravdu tomu, že ta úroveň šla dolů. Ono to je ale o něco složitější. Je to složitější v tom, že když si vezmeme zpětně tu definici matematické gramotnosti, tak ta je zaměřená, ta matematická gramotnost je zaměřená na schopnosti. Naši žáci povětšinou vykazovali poměrně dobré znalosti z matematiky, i když teď i to bylo poněkud horší.
a ty znalosti neuměli uplatnit v nějakých aplikačních úlohách, neuměli je použít k vyřešení nějakého problému. To bylo to, v čem naši žáci byli neúspěšní a ztroskotávali. Další věci, které se dají z těchto mezinárodních šetření zjistit, jsou v dotaznících pro žáky, učitele, ředitele i rodiče a mapují ještě další souvislosti, které mohou ovlivnit úroveň vyučování. Co pro nás je velice zajímavé a kde máme jednu velkou smutnou prioritu, je vztah žáků k matematice. Tam se ukazuje, když děti měly na takové škále označit, jestli matematiku nemají rády, jestli ji nemusí, jestli jim nevadí, jestli naopak ji mají rádi, tak přes 40% našich žáků odpovědělo, že ji nemají rádi. A to jsme jedna ze zemí, kde jsme dopadli úplně nejhůř v tomto směru. Proč, když se zamyslíme nad tím, děti matematiku nemají rády v takovém širokém měřítku? Samozřejmě je řada žáků, kteří matematiku rádi mají. Doufejme, že ti právě přicházejí třeba na gymnázia, nebo my se setkáváme na středních školách právě s těmi, kteří na tom jsou líp. Ale kde se bere to, že ji nemají rádi a mají pocit, že ji nepotřebují a berou ji trochu jako nutné zlo? Domnívám se, že to souvisí s tím, že matematice nerozumí dost často. A když něčemu nerozumí a učí se něco z paměti, aby uspěli u testů a zkoušek a aby získali slušnou známku, no tak potom asi mají pocit, že to je k ničemu a že to je zbytečné. Když naopak vyřeší nějakou úlohu a rozumí tomu a mají radost z toho, že se jim něco povedlo, tak mají chuť řešit něco dál a mají pocit, že to je docela fajn a vlastně i najdou to, že jim to k něčemu bude. No a tohle všechno souvisí s tím, jak se snažíme zamýšlet nad tím, jak učit a co kde změnit. No a samozřejmě se nad tím zamýšlí i Česká školní inspekce, která organizuje všechny tyhle všechna tahle ta šetření. A vychází z toho i to, že Česká školní inspekce při své činnosti, při hospitacích, se snaží sledovat aspekty, které mohou ukazovat na to, jaká je úroveň funkční matematické gramotnosti. To slovo funkční je tam docela důležité. To právě hovoří o těch schopnostech, o kterých mluví ta definice. To znamená, že děti jsou schopné ty znalosti, které mají, aplikovat. A které to jsou ty pozorovatelné aspekty a projevy žáků, které potom v té hospitační činnosti Česká školní inspekce sleduje. Například potřeba žáka opakovaně zažít radost z úspěšně vyřešené úlohy. To se dá vidět a vypozorovat. Velice úzce to souvisí s tím, že to dítě, když tohle zažívá, získává sebedůvěru a souvisí to s rozvojem osobnosti dítěte. Pak je tady to porozumění různým typům matematického textu, jak se to objevilo i od vás. Sleduje i, jestli děti manipulují, experimentují, pracují s modely
a tak dále. Tady jsou další aspekty, které se sledují. Tohle všechno, o čem jsem tady hovořila, jak ty dotazníky, jak výsledky Teamsu, výsledky PISY, hospitační záznamy, všechno tohle jsou materiály, které můžete najít na stránkách České školní inspekce www.ccicr.cz. Mám to i na konci v těch zdrojích. A pokud něco vás zajímá, můžete dohledat. A teďka už, co s tím dál a jak se to dá tyhle ty všechny náměty využít v hodinách. Už jsem tady několikrát zmínila znalosti a zmínila jsem schopnosti. Vidíme, že bychom rádi asi posílili rozvíjení schopností v našich hodinách. V publikaci Dítě, škola a matematika od Hejného a Kuřiny najdeme celou kapitolu, která je v podstatě tomuto tématu věnována. A takové shrnutí je v této tabulce, že můžeme pozorovat, jak se projevuje vyučování zaměřené na znalosti a jak na schopnosti. Jaké nástroje výuky používá učitel, který rozvíjí znalosti? Vysvětluje, žák si učivo osvojuje, pak ho reprodukuje. Učitel, který rozvíjí schopnosti, klade otázky, zadává úlohy. Žáci je řeší a vzájemně diskutují. Další, co můžeme pozorovat, je trpělivost učitele. Při zaměření na znalosti učitel je tlačen tím, že musí stihnout spoustu věcí v té hodině a proto se snaží urychlit, když žák má nějakou myšlenku a kostrbatě ji sděluje, tak se snaží urychlit, aby ta formulace byla co nejpřesnější, nejrychlejší. A cílí k té kýžené znalosti. Kdežto, když rozvíjí schopnosti, tak jeho trpělivost musí být, já bych neřekla značná, ale přímo bezbřehá. A musí se oprostit od toho pospíchání. A vyčká, až žák sám znalosti odhalí, je tady napsáno. V překladu, když se podíváme do třídy, tak to znamená, že tam je dán prostor každému dítěti, aby vyjádřilo svou myšlenku. A vůbec to nejsou jen myšlenky, které přímo vedou k cíli. Mohou to být myšlenky úplně v podstatě špatné, s chybami. Mohou to být myšlenky, které odvádějí někam úplně jinam, to, co zkoumáme, ale postupně je učitel dovede k tomu kýženému, že odhalí to, co odhalit je potřeba. To souvisí i s tím přijímáním žákových myšlenek. Takže to je rozdíl ve vyučování, které cílí na znalosti a které cílí na schopnosti. No a nad tím se budeme zamýšlet i dál v těch dalších souvislostech. S tím souvisí i experimenty, o které bych se s vámi ráda podělila. Tak tenhle první byl uskutečněn v roce 1995 v rámci programu Iniciativa, který organizovala Pedagogická fakulta v Praze. Byl to program pro učitele. To bylo, když jsem začala tak intenzivně hledat v didaktice. Tak a začala jsem učit v roce 90 na gymnáziu a tam jsem zadávala tyto dvě úlohy. Protože jsem pozorovala, že prostorová geometrie dělá studentům dost velké potíže. Tak jsem to chtěla zmapovat. A ve všech ročnících jsem zadala tyto dvě úlohy. Toto je první, postavila jsem takovouhle krychlovou stavbu a žáci dostali za úkol nakreslit ji při pohledu zepředu, zhora, zboku.
Druhá úloha, opět jsem postavila krychly ze 27 kostiček, krychliček, jednu jsem přidala navrch a úkol byl, zjistěte, kolik kostek musíme doplnit, aby znovu vznikla krychle. No a teď, abych měla pocit, že tu nejsem sama, abyste vy neusnuli z toho mého povídání pohádky, tak mám pro vás anketu. A pokusím se vám oživit anketu, kterou najdete, když si kliknete na poslední okénko pod videem, z kterého na vás promlouvám, kde jsou ty křížky a fajfky. A teď by se vám tam měla anketa objevit. A můžete ji vyplňovat. Máte odhadnout, kteří studenti byli úspěšnější, jestli z primy až kvarty nebo kvinty až oktávy. No a objevily se výsledky, objevují a ještě pořád naskakují, no zatím teda vítězí prima až kvarta, výrazně vítězí prima až kvarta a kvinta až oktáva zůstává pozadu. No je vidět, že jste praktici, že jste se trefili. Přesně tak to bylo a já jsem začala přemýšlet nad tím, proč. Nejdřív jsem měla pocit, že to je třeba jenom specifikum našeho gymnázia, že to tak nebude platit úplně obecně, ale pak jsem zjistila, že vlastně ve stejném roce 95, jak jsem hovořila o těch TIMSech, kdy byly testovány střední školy, takže bohužel se potvrdilo, že nejen v té prostorové představivosti takhle ztroskotávají žáci posledních ročníků středních škol. Tam totiž, když potom byla otevřená ta národní zpráva, zveřejněna národní zpráva o šetření TIMSS 1995, tak se ukázalo, že máme další velice smutnou prioritu, protože byly zadány 4 úlohy úplně stejné žákům 8. ročníků a žákům posledních ročníků středních škol. No a my jsme byli jediná země v tom šetření, kde žáci středních škol dopadli o 10% hůř než žáci 8. ročníků. Ve všech ostatních zemích byli středoškoláci o 10 až 20% úspěšnější než žáci 8. ročníků. Takže se potvrdilo, že to naše gymnázium na tom nebylo takhle špatně samotné, ale že to je obecnější jev. A dokonce nejen v prostorové představivosti, ale i jinde. No, dalo by se říct, že to je v roce 95, takže to je dávno a že teď už to je lepší. Našla jsem výzkumnou studii, kterou dělali Moravcová Kaňková, spolupráce Matematicko-fyzikální fakulty a gymnázia na Pražačce ve školním roce 2017 a 18. Můžete celé znění najít na internetu. Odkaz jsem dala do těch zdrojů. Zadali opět různým ročníkům toho 6letého gymnázia tyto 2 úlohy. Jednalo se o čtvercovou síť. První se týká obrázku vpravo toho čtverce. Byla zadána úsečka AC, body byly dány souřadnicemi. Úkol zněl, dokreslete do čtvercové sítě čtverec ABCD, měli najít souřadnice bodů BD a
obsah toho čtverce. Druhá úloha byla dána úsečka KL, opět body s souřadnicemi, a měli za úkol najít body M a N, aby doplnili na obdélník o obsahu 12 cm čtverečných. Opět se můžeme podívat, jak to dopadlo. Tady je tabulka výsledková. Úspěšná řešení jsou v prvních čtyřech sloupečcích. Poslední čtyři sloupečky jsou řešení chybná. Prima odpovídá 8. ročníku základní školy. Quinta v tom šestiletém gymnáziu je 3. ročník střední školy. Většinou ve 3. ročníku střední školy se probírá analytická geometrie. Když se podíváme na ty výsledky, tak člověka až zamrzí, že studenti, kteří se zabývají právě analytickou geometrií, tak se najde 20% úplně neúspěšných. Takže se v této úloze, ale bohužel i v té druhé úloze, opět potvrdilo, že jsou žáci středních škol méně úspěšní než žáci na úrovni základní školy. I v této době, nejenom před těma mnoha lety. Autorky v diskuzi na závěr uvádějí takové své zdůvodnění, že žáci, ti malí, mají ještě v čerstvé paměti výpočty ve čtvercové síti a někteří je dokážou rovnou i aplikovat v soustavě souřadnic. Starší žáci již znají matematický aparát a za každou cenu se ho snaží využít a už nehledají nejsnažší řešení. To určitě je pravda. A myslím si, já se domnívám, že tam ještě je víc těch vlastně aspektů a víc věcí, které hrají roli. Když se nad tím zamyslíme, tak ten matematický aparát asi dost dobře nefunguje. A opět to je v souladu a v korespondenci s tím, jak ti naši žáci nebyli tak úplně úspěšní právě v těch aplikačních úlohách. Opět se potvrdí, že dostanou nějaký aparát, který neumějí použít. My hovoříme potom o tom, že to jsou formální znalosti. No a o tom, jestli rozumí něčemu, co přijali, nebo to umí jen z paměti, se můžeme přesvědčit tím, že se pokusíme nahlédnout do hlavy žáka, co se v ní děje, jak přemýšlí. A mě teďka nedávno potkala taková jedna úloha. Jedna známá mě oslovila, jestli bych jim nepomohla, že jejich syn dostal úlohu jako přípravu na písemnou práci, teďka, když se učí na dálku, a že neví, jestli ji má dobře. Já jsem tu úlohu trošku přeformulovala, není to úplně ta jejich autentická, ale je to stejného typu úloha. Jednalo se o takovouto úlohu z kombinatoriky. Zahradník má 3 růžové, 5 tmavě červených sazenic, muškátu. Kolika způsoby může osázet truhlík pro 8 sazenic, jestliže je sází vedle sebe a použije všechny sazenice? Řešení toho hocha bylo následující. Má zapsáno podle symboliky, kterou používají, V2-8, zřejmě to jsou variace dvoučlenné z 8 prvků, je 8 x 7 je 56. A pak tam má zdůvodnění, protože vybírám na 8 míst ze 2 možností, růžové a červené. To bylo zdůvodnění. Já nevím do dneška, jestli věděli ty děti dopředu výsledky nebo ne, jestli se snažil ten hoch trefit do výsledku 56. Vy jste matematici, tak vidíte, že to řešení není správné. A
Já si dovolím se vás zeptat v té druhé anketě. Jen co ji najdu, už ji mám. Jak byste zareagovali vy jako učitelé? A poprosím vás zase, jestli byste byli tak hodní a tu anketu vyplnili. Co je vám bližší, nebo případně, jestli máte nějaký jiný návrh. Tak už nám tady naskakují. Zatím vítězí C-čko, vyzvu další žáky, aby předvedli svá řešení. Pak hned v závěsu nakreslím obrázek situace a vyzvu žáka k hledání chyby. Zadám žákovi další úlohy tak, aby sám odhalil chybu. Já vám moc děkuji, že jste se nad tím zamysleli. A určitě víte, proč byste co dělali a proč jste se rozhodli zrovna takto při té své volbě. Já vám ukážu, jak dopadlo, když jsem zadala tuhle úlohu těm lidem, které jsem měla v tu chvíli, těm studentům, které jsem měla v dosahu. Jeden byl vysokoškolák, jedna středoškolačka. Z domácích zdrojů jsem teda tentokrát čerpala, ale dovedu si představit, že by to bylo v té třídě podobné. A to, co vy jste zvolili jako nejčastější variantu, tak co může přinést? Tak jedno řešení vypadalo tímto způsobem, že nakreslil ten autor obrázek, takže obrázek se objevil a použil kombinační čísla a vysvětlil, že hledá počet možných trojic, umístění růžových muškátů nebo případně těch pětic a tím zdůvodnil, že může počítat 8 nad 3 nebo 8 nad 5. Další možné řešení se objevilo toto a zase s tímhle zdůvodněním. Domnívám se, že tohleto je cesta, která je ta další, jak jsme o tom na začátku, nebo jak jsem vám o tom na začátku vyprávěla. A že to dává zapravdu tomu, že je lépe rozebrat jednu úlohu víc do hloubky. Tady ta řešení jsou správná. Nevím, jestli takhle už pak postačí v té diskuzi, jestli ten žák sám odhalí, že to jeho řešení s těmi variacemi vlastně v pořádku nebylo. Co tady ta dvě řešení přinesou, ještě kromě toho vyřešení té jedné úlohy, je dobrá korespondence toho, že můžeme řešit různým způsobem. To, že vlastně jednou máme vyjádřeno 8 nad 3, že se rovná 8 nad 5. A je to opřeno o jednu konkrétní situaci, když se vrátím zpátky, o jednu konkrétní situaci, o obrázek. A je úplně jasně vidět, že to spolu souvisí a že se ta dvě kombinační čísla tady musí rovnat. Stejně tak ten výsledek, že vyjde 56 a je stejný a i stejná situace, že se dá popsat jiným způsobem pomocí těch faktoriálů, a že to je vlastně totéž, jenom jiným způsobem zapsané a jinou strategií dojdou ke stejnému výsledku. Ještě si vám dovolím nabídnout ty další úlohy. Škoda, že nejsme na semináři, kde bych poprosila toho autora, kdo se takhle vyjádřil, jestli by nám navrhl, jaké úlohy měl na mysli a které by dal a zadal. Já jsem vám tady nějaké připravila sérii takzvaných gradovaných úloh, kde se zvyšuje postupně obtížnost. A tato série by mohla posloužit jednak k reedukaci té chyby, kterou udělal žák s těmi variacemi, anebo by se mohla tahleta série zadat místo té úplně
jedné původní úlohy. Ta Ačková úloha je pro ty nejslabší děti, anebo na začátek, když chceme dovést žáky k objevu. Ta se dá velice snadno nakreslit, velice snadno manipulativně i přesunováním, s modelováním se dá vyřešit. Je jednoduchá. Na základě řešení té Ačkové úlohy už získávají nějakou zkušenost. Ta Bčková rozdělení na 2 růžové a 6 tmavých je už náročnější na tu manipulaci a na uvědomění si, kolik těch možností je. Je jich samozřejmě víc, ale i to se dá opřít o zkušenost. A najednou se dá tam vypozorovat nějaká souvislost, závislost a mohou se děti dovést k tomu objevu a ke správnému řešení i těch úloh C a D. Pro nadané žáky bych tam ještě doplnila nějakou úlohu, která by zobecnila to, co tady proběhlo. Každé dítě tím má možnost přiměřené výzvy. Ti slabší se mohou zabývat manipulativní činností, ti nadaní mohou rovnou řešit obtížnější úlohy, případně jim rovnou můžeme těm opravdu nadaným žákům dát nějakou obecnější. To je síla gradovaných úloh. Zajímalo by mě, jaké úlohy by volil ten účastník, který by se přimlouval za úlohy. Zkušenosti ukazují, že stačí tahle úloha Ačková dát tomu žákovi, který udělal chybu s variacemi, protože tam už mu to nebude vycházet. A tam už vidí, že i když má 2 barvy, takže když je 1 růžový a 7 tmavě červených, tak rozhodně těch možností 56 dohromady nedá, což by mělo být vlastně podle jeho úvahy stejné. Takže to jsme tady nahlédli do hlavy žáka při kombinatorice. Pak další čerstvou zkušenost jsem udělala nedávno, kdy jsem měla za úkol připravit hodinu a vést. Vedla jsem hodinu, inspirativní hodinu v prvním ročníku na obchodní akademii, kde jsem na rozcvičku použila tuto úlohu. Jsem rychlý počtář, když mi řeknete X, tak do 2 sekund řeknu, kolik vyjde tenhle výraz. No, vy jste matematici, tak vy byste mě odhalili okamžitě. Děti nebo studenti mi zadávali 3 čísla, dokud neodhalili, že vždycky to je o 1 větší. Překvapivě většinou, když tuhle úlohu jsem dávala, tak hned začali tím, že mi dali 1, aby mě nachytali. No a já jsem začala hrozně dělat, no jo, a tohle zrovna teda mi nevychází. A v duchu jsem se tetelila, že znají definiční obor, že jsou zvyklí počítat podmínky. To tady teda bohužel nenastalo. No ale po té třetí úloze, po tom třetím čísle řekli, jo, je to o 1 větší. Tak jsem je vyzvala, aby to zdůvodnili, proč to tak vychází a jestli to teda tak vyjde vždycky, jestli se nemůže stát, že někdy to nevyjde. Nejdřív tak jako rozpačitě dívali, potom přišla dívenka k tabuli a říkala, no, to bude proto, že x na třetí minus x na druhou je x. No a pak to tak vyjde. Obrátila jsem se na třídu a ptala jsem se, jestli tomu rozumí, tomu, co řekla ta dívenka, jestli s tím souhlasí. Oni řekli, že neví, jestli s tím mají souhlasit, protože tomu nerozumí. A nikdo nebyl schopen pak zdůvodnit, proč tomu tak je, tak jsem jim to dala jako výzvu, že kdo tohle vyřeší, tak napíše a dodá pak řešení a že se k tomu případně pak v dalších hodinách vrátí. Co to zase tady ukazuje? Té algebře. Že i v té algebře, i v té kombinatorice
bychom mohli říct, že se jednalo o formální znalosti. V kombinatorice vzorců, v algebře úprav výrazu. Opět cituji z publikace Dítě, škola a matematika, kde zase je formálním znalostem věnovaná celá kapitola. A říká se, v poznávacím procesu člověka obvykle nejprve porozumí několika konkrétním příkladům, všímá si, co mají společného, a dochází tak k obecnějším a abstraktnějším poznatkům. To je podstata v podstatě toho, jak my můžeme žákům zadávat úlohy a jak je můžeme v tomto duchu formulovat. Kdyby někoho tyto myšlenky zaujaly, tak doporučuji nejen přečíst knihu Dítě, škola a matematika, ale i publikaci Vyučování matematice orientované na budování schémat aritmetika prvního stupně od profesora Hejného. Nevadí, že je to pro první stupeň. Ten poznávací proces platí obecně a dá se použít i při výuce na středních školách a při zadávání úloh. Protože tam, kde se setkáváme s těmi formálními znalostmi, s tím neuchopením a nepochopením toho, co říkají děti z paměti, to znamená, a je to známka toho, že nemají dostatečné zkušenosti a nemají dostatek těch konkrétních příkladů. Ještě vás seznámím s tím, jak probíhala ta hodina dál. Tak co se osvědčilo, protože v téhle hodině to zafungovalo. Po takovéhle rozcvičce jsem se pokusila motivovat žáky tím, že jsem vzala krychličku a opět jsem se vrátila k té úloze, kterou jsem dělala v tom experimentu v roce 95. Vzala jsem nejdřív jednu krychličku, postavila ji na desku a vyzvala tři žáky, aby si z pytle vzali právě tolik krychliček, kolik potřebují, aby doplnili krychličku na krychli. Dva žáci vzali správný počet, doplnili, ověřili, že funguje. Jeden se chytil za hlavu a říkal, já zapomněl, že tam už ta jedna je. Jinak se trefil a byli v pohodě, byli spokojeni. No a teď jsem vzala další a přidala. Říkám, tak a přidám ještě jednu a odhadněte, kolik krychliček budete potřebovat na doplnění opět na krychli. A svůj odhad napište na papír. No a potom se žáci rozdělili do skupin, maximálně šestičlenných, dostali tento pracovní list, ten máte i ke stažení, a pracovali asi 15 minut na tomto pracovním listu, dostali flipchart, na ten měli za úkol zapsat svoje výpočty, svoje postupy a svoje výsledky. No a po 15 minutách si porovnali ty svoje výstupy, prezentovali svoje výsledky, svoji práci a ještě ale i reflektovali práci ve skupinách. Reflektovali to, jak se cítili a měli za úkol pochválit nějakého spolužáka, který jim pomohl. To překvapivě z nich jen padalo a velice rádi sdělovali, že ten a ten jim pomohl a udělal tohleto a bylo to moc fajn. Pak měli druhý úkol říct, co se povedlo jim konkrétně osobně a čím oni pomohli někomu jinému. A když to měli říct totéž o sobě, tak už to z nich nešlo, už jim to moc nešlo se pochválit. To bylo docela zajímavé a pozoruju to dost často tam, kde nejsou děti zvyklé nebo studenti dělat zvyklý reflex, nejsou zvyklí dělat reflexy a hodnotit sami sebe. No a pak byla závěrečná otázka,
kde jsme si tak nějak uvědomili, jestli nám to něco dalo nebo nedalo, taková činnost. Rozhodně to zda platí rovnost. N plus 1 to celé na třetí je N na třetí plus 1. Své rozhodnutí zdůvodněte. A skutečně všichni se přihlásili k tomu, no tohle neplatí, a zdůvodnění nejčastěji opírali o ty krychličky. Měli je tam k dispozici během toho výpočtu, těch výpočtů. Některá skupina si je vzala, modelovali, některá skupina si je nevzala, nepotřebovali je. Málo kdo tady zdůvodnění udělal přes to, že by dělali nějaké výpočty. Většinou se opírali o ten geometrický názor. No jo, to N plus 1, to celé na třetí, to je ta celá dostavěná krychle. No a to N na třetí plus 1, to je to, co bylo na začátku. Na závěr pak měli vyjádřit, jak byli spokojeni, jestli je to bavilo, nebavilo. Po celou dobu zaujatě všichni pracovali. A já se vás teď v anketě ptám. Co pomohlo tomu, že žáci byli při hodině aktivní? Tak děkuji za první vlaštovku, která se nám tu objevila. Viděli krychličky a mohli si to zkusit. Práce ve skupině, děkuji. Spolupráce a práce s pomůckami, pracovali v týmu. Přišli si na řešení sami. Já vám moc děkuji, protože je vidět, že jste opravdu zkušení praktici a taky hodně přemýšlíte nad tím, jak s dětmi pracujete. Já bych ještě k tomu dodala, když to trošku vrátím na to zadání, co bych za sebe dodala, že tam byly přiměřené výzvy. Se vším, co vy jste tady řekli, si myslím, že společně budeme asi souhlasit, že tady to tak jako rezonuje, a za to moc děkuji. Tady bych ještě viděla, že tam je ta postupnost, že tam je opět gradace a tím je možnost přiměřené výzvy pro každou úroveň toho žáka, že každý má možnost si tam najít to svoje a být úspěšný v řešení. A tím je schopen pochopit, i když někdo další v té skupině ho potáhne kousek dál. Pro nadané žáky tam jsou i výzvy. Ta poslední je pro ně i v této chvíli lehká. Potom jsem dodávala i ještě, jestli by byli schopni vyjádřit matematicky počet krychliček, odvodit jakýsi vzorec, vztah, a jestli by ho dali do korespondence s tou stavbičkou. Jestli tam, kde je, se vyskytne nějaký výraz 3N na druhou nebo další, tak jestli by dokázali to tam ukázat, co vlastně, který ten člen tam znamená. A to už pro ty nadané nebylo zas tak úplně primitivní. Já vám moc děkuji i za ty vaše odpovědi a za vaši aktivitu. V podstatě nám akorát vypršel čas, prezentaci dostanete, tak použité zdroje si tam můžete přečíst. A teď, pokud máte někdo ještě nějaký dotaz, tak můžeme ještě chvíli se věnovat vašim dotazům. Můžete je psát do chatu, pokud byste chtěli něco dodat, vaši zkušenost nějak sdílet s námi, nebo něco, co jsem tady povídala, se vám zdá, že tak není a že oponujete, že máte úplně jinou zkušenost, což se může stát. Tak můžete se ozvat. Děkuji vám i za milé vzkazy, za poděkování. Potěší a děkuji vám, že jste to vydrželi. A
Moc se těším, že se třeba nevidíme naposledy a že někdy se sejdeme tak, že budeme moc sdílet a budete vy mít větší slovo, než jen takhle psát do anket a psát přes chat. Moc děkuji. Děkuji za milé vzkazy. To jsem ráda, pokud jsem někomu promluvila z kantorské duše, protože jsem opravdu kantor, takový ten, který se nemůže rozloučit s dětmi. Do dneška pro potěšení si musím chodit jednou za týden na kroužek debrujárů, protože bez dětí by mi bylo moc smutno, bez dětí školních. I když svých mám okolo sebe dost, tak ty školní mi chybí. Takže děkuji. Ano, ano. Pořád platí. Moc děkuji, mějte se moc hezky, přeju hezký zbytek dne, přeju hodně sil do dalšího, ještě asi dost dlouhého náročného období. Ať se vám daří i na dálku komunikovat s dětmi tak, že vám to přináší radost všem. Moc děkuji a mějte se hezky. Naschledanou.